provedeme první řez za ploutvemi a budeme se snažit řezat co nejvíce do hlavy, abychom měli z ryby co největší výtěžnost masa. Následně budu kopírovat krátkými tahy hřbetní ploutev a postupně obřezávat skelet. Další řez budu kopírovat páteř, čepel mám nakloněnou směrem ke skeletu ryby. V tuhle chvíli ten filetek je téměř bez kostí, zůstávají nám ještě tyhle části. Zbavíme se jich jednoduše tímto způsobem, kdy je vyřízneme, anebo je lze vytáhat pinzetou. Z druhé strany zvolíme identický způsob, jakým jsme začínali. Máme krásné dva filetky zcela bez kostí. Skelet se opět dá použít na polévky, na vývary.